Jsme ověřeným výrobcem plechových garáží, hal, přístřešků, kotců a ocelových konstrukcí. Používáme výhradně pevné materiály vysoké kvality, dostupné v mnoha barevných variantách. Našim zákazníkům nabízíme možnost konfigurace objednávek. Velikost a specifikaci konstrukce lze přizpůsobit jejich potřebám. Potřebujete do garáže další dveře nebo okna? Žádný problém, taková řešení rádi implementujeme. Jako zkušený výrobce plechových garáží klademe velký důraz na kvalitu naší práce. Používáme převážně pozinkovaný, akrylový nebo dřevěný plech, který v kombinaci s nejnovější technologií vytváří dokonalé přístřešky, kotce či garáže. Dbáme také na to, aby estetika šla ruku v ruce s bezpečností. Rozhodněte se pro spolupráci s námi a přesvědčte se o tom na vlastní oči.